Tak, dobrý den, já vás vítám na YouTube, já jsem Petr Koutný a mám pro vás váš domácí trénink. Dneska si ukážeme dvě partie Joseho Capablanky a na těch dvou partiích potrénujeme a chci vám ukázat, jak doma správně trénovat. Jak si ušetříte spoustu peněz za šachové trenéry, za šachové knížky, spoustu času a připravíte se o spoustu bolestí, protože tenhle ten trénink je ten nejlepší, co může být. Říká se, a já tomu věřím, že v šachách už bylo všechno vymyšleno a už bylo všechno zahráno. A to nejzákladnější, co bylo vymyšleno a co jde najít v partii starých mistrů, jako je Aljechin, Capablanca, Lasker, Kasparov, Fischer, Spassky, Botvinnik, kdokoliv. A nejlepší váš trénink je si najít staré partie a přehrát si třeba 100, 150 starých partií těchto mistrů a zkoušet uhodnout správné tahy. Možná ne správné tahy, ale zkoušet zahrát tu partii co nejdéle, jak to zahrál váš vzor. A já vím, že prvních pár partií to bude nemožný, ale čím víc těch partií si těchto hráčů přehráte, tak potom možná zahráte 80% tahů, jako zahráli oni. A co víc, budete těmto partiím rozumět a budete těmto tahům rozumět. A to je zlepšení. Takže dneska mám pro vás připravené dvě partie, kde jednou budeme bílýma a jednou budeme černýma. Budeme to hrát za nejlepšího hráče všech dob. A já se vás budu ptát na tahy, které si myslíte, že by zahrál Capablanca. A když je uhodnete, skvělý. Když je neuhodnete a pochopíte, super. A když je neuhodnete a nepochopíte, ale vezmete si tu myšlenku k sobě, tak tohleto video mělo svůj význam. Takže jdeme na to. Bude důležité si to video vždycky trošku zastavit, abych ty, co to mají, nezdržoval. Podíváme se na první základní pozici, kdy bílý zarošoval. A já se ptám, vzali byste teď hned střelec F3, nebo byste zahráli něco jiného? A nebo ta otázka může znít lépe. Vzal černý teď hned na F3, a nebo zahrál něco jiného? Takže zastavit, zapřemýšlet, zapnout. A já jdu do správné odpovědi. Dobrá informace, kterou byste si mohli vzít z téhleté partie, je takový starý příběh, kdy říkával Aljechin svým soupeřům, když mu dávali dvojici střelců, vždycky říkával, no jo, ale co máte za to, že já mám dva střelce? A teďka byste mohli říct, no tak máte špatné pěšce. Dobře, tohle to by byla odpověď pro Aljechina. Ale tohle to není ještě odpověď pro Capablancu, protože on to trošku vylepšil. A nevzal na F3. A víte proč? No protože on to tam stejně chce vzít, ale chce to vzít, až ten bílý ztratí tempo a donutí toho černého vzít na F3. Takže dokud nejsme donuceni něco brát, dokud nemusíme tu pozici vyjasňovat, tak zahrajeme normální tahy. A tady samozřejmě všichni se zahráli E7, E6. Tomu rozumím. Ale teďka chci ještě ukázat na jednu krásnou pravdu z této partie a možná tu nejkrásnější. Platí pravidlo, které si vzalo spoustu velmistrů a dneska se ty tahy dávají vykřičníkové, že když se jednou zbavíte svého bělopolného střelce, dejme tomu teďka bělopolného, tak je důležité si postavit pěšce na bílou barvu. Když si takto postavíte pěšce,
tak vám nehrozí, že budete mít špatného střelce. Představte si, že byste měli střelce tady. Je to špatný střelec, protože přes tu bílou zeď se nedostane. Ale když se teda jednou rozhodnete zbavit se svého střelce, tak bude skvělý, když si zapamatujete si postavit zeď na bílé pole. Samozřejmě, když se zbavíte černého střelce nebo černopolného střelce, tak si postavte pěšcovou zeď na černé pole. Strašně silná zbraň. A mnoho lidí o tom neví. Další výhoda tahu E7-E6 je, že najednou váš pěšcový šíp ukazuje někam sem. A máte plán. Střed je nějak zablokovaný, moc se nehne, a najednou máte plán, kde asi byste měli hrát. Tohle to všechno vám udělá jeden jediný tah. E7-E6. Pro spoustu lidí tento tah může být jednoduchý, nudný, nezábavný tah. Přitom v takovém tahu se vytváří plán další hry. Máme postavené pěšce na bílých polích, máme pěšcový šíp, víme, kde máme hrát a víme, když přijde hádci, že s radostí dáme svého střelce, protože jsme dali soupeři dvojici střelců za špatné pěšce, teda něco za něco, ale my už jsme připraveni mít pěšcovou zeď na bílých polích. Jdeme dál. Co byste hráli černýma? Teď se pokuste uhodnout nějaký tah toho černýho. Takže pravděpodobně ten černý nechce zarošovat směrem sem. Tady je volný sloupec a tady to možná trošku bude foukat. Takže dobře, můžeme naznačit, že si připravíme rošádu na velkou stranu. Musím hrát někam dámou. Hrajeme aktivně, můžeme něco napadnout. Takže kam si myslíte, že ten černý hrál dámou? Jo, dáma C7. Možná ten pěšec nevisí. Tak ho nebude brát, ta vazba. A tu dámu? Ještě nepříjemná. Nebudem to trošku tu pozici ještě brzo komplikovat. A teď, co hrál černý? Když tak zastavit, zapřemýšlet, a snažte se pokusit být tak silný, jaký byl černý. Není to těžký. No a správný tah. Ještě dám pár nápověd. Tak ten černý si říká, tak jo, zbavil jsem se svýho střelce, tak je dobré stavit pěšce na bílé polička. Nápověda. Šíp míří sem. Nápověda. Soupeř má dvojici střelců, tak má rád, když ta pozice bude otevřená. To je taky nápověda. Takže po těchto nápovědách tak C4 není tak obtížný. Proč? Takže stále si stavíme ty pěšce na bílé polička. Super, když nemáme bílopolního střelce, nevadí nám to. Náš šíp už je docela sem a ten plán na pěšcový souboj vypadá docela dobře. Je to zavřený, centrum je zavřené, takže ten černý král může být možná trošku díl v centru a nic se neděje. Dobře, soupeř zahrál F4. Co byste hráli černýma? Je důležité si říct, proč soupeř hrál F4. A ta odpověď je, protože má dva střelce a chtěl by to otevřít. Ale co chce soupeř, to je to, co my nechceme. Takže správný tah je G6. Samozřejmě. A teď F5 nejde. Najednou vidíte ten rozdíl, že ten bílý má spoustu pěšců na černých polích a má tohoto střelce.
My mít někde bilopolního střelce, tak máme stejné starosti. Ale my nemáme ty starosti, protože nemáme toho bilopolního střelce. G6. Rošáda? No tak... Teďka ten tak je trošku zákeřný, ale ten Apelblanka zahrál pěkný tah. A já se vás i tak zeptám, co si myslíte, že hrál černý, nebo zkuste zahrát nějaký tah černýho. No a správná odpověď, já vám dám nápovědu. On si říká, tak já nemám toho bilopolního střelce, co kdyby jsem si dal ještě nějaké políčko na... nějakého pěšce na bílé políčko a zamezil soupeři, aby vůbec někdy otevřel hru. Kde může soupeř chtít otevřít hru? Možná H4, H5. No tak už mu dám H5 a vidíte, jak geniálně nebo jednoduše si ten černý postavil pěšce na bílé pole jenom proto, že nemá bilopolního střelce. Dobroš. Třeba z H4. Musíme něco reagovat. Co bychom hráli černýma? No a ta odpověď není tak náročná. Soupeř má dva střelce. To je vždycky nebezpečný. Tak co kdyby soupeř ty dva střelce neměl? Samozřejmě nedovolím soupeři jít na F6. Bez E7. Nedovolím, aby šel na F6. A když chce soupeř vyměnit svého střelce, tak potom nebude mít dvojici střelců. Cez G5. Tak, teďka zastavit a věřím, že všichni budete mít správný tah. Není to těžký. Tak, když soupeř dává dvojici střelců a k tomu dává ještě jednoho pěšce, tak si ho vezmeme. No. Teďka, co byste hráli? Jste černýma, jste na tahu. Už za dob starých mistrů platilo, že když dáma se dívá na krále, tak je to vždycky nebezpečí. Tak tam toho krále nenechám. A teďka, kam zarošujete? Zarošujete sem anebo sem? Zastavit? Zapřemýšlet a není to těžké. Samozřejmě zarošuju tam, kde nebudu hrát. Asi, že můj pisový šíp ukazuje sem, tak budu asi hrát zde. Tak nebudu rošovat tam, kde budu hrát a zarošu na opačnou stranu. Všichni ti, kdo zarošovali na malou stranu, velká pochvala. Tak jo, třeba z E2. Co byste hráli? Já věřím, že byste chtěli hrát B5 a A5 a B4. Na druhé straně ten jezdec na tom E5 může být někdy taková taktická slabinka. Tak než se pustím do nějakých aktivit, tak první se podívám, abych neměl někde nechráněné figurky a nedával soupeři trošku šancí. Takže dám to koně zpátky. A teďka, kam dáte toho jezdce? Na C6 nebo na E7? Takže zapřemýšlet a říct, kam by ten jezdec měl jít. A dám nápovědu. Není důležité, kam ten jezdec půjde dneska, ale kam potom z toho políčka může ještě jít. Takže se nedívejte jenom na jeden tah, ale dívejte se, kam dál z toho políčka ten jezdec může jít a kde může stát moc dobře. Já věřím, že to máte. Kdyby ne, tak zastaveno a vidím, že ten kůň může jít C6, E7, F5. Je dobré mít u krále nějakou figurku a ten kůň na F5 bude docela nepříjemná potvůrka. Jo? Tak určitě ten černý přemýšlel tímto směrem a nepřemýšlel jenom jeden tah
dám někam toho jezdce, ale přemýšlel, kam dál jde ten jezdec. Super, F4. Soupeř chce hrát F5. Chce to otevřít. Chce otevřít na našeho krále. Ještě není čas útočit. Ještě je čas mu zabránit v tom, aby nám neublížil. Takže váš tah? Jasně, teď to bylo lehký. Jezdec E7. Váš tah? Tempem je to vždycky dobrý. A teď? Teďka přichází ještě jeden důležitý tah. Takže zastavit a zapřemýšlet. Zní otázka. Už je ten správný čas hrát na útok na krále tahem B5, A5, B4 a tak dále? Nebo ještě si dáme na něco malinkatý majzl? Takže správná odpověď je, že aniž bych to počítal, někdy může soupeř tady něco obětovat a něco obětovat někde jinde. A je strašně důležité, aniž bych to počítal, že ten král v případě nouze bude mít prostor, jak utíkat z nebezpečí. Takže aniž byste to počítali, tak si zapamatujte, že je důležité často utíct věžkou z F někam. Třeba na E8, protože i kdyby tady přišly nějaké obrovské oběti, tak ten král uteče do bezpečí a vyhraje na to, co mu ten bílý bude obětovat. Je strašně důležité, aby ten náš král měl prostor utíct z nebezpečí. Takže tohleto je ještě šikovný tah a najednou ten bílý nemá nic. Protože i kdyby obětoval, tak vy to nemusíte do nekonečna počítat a víte, že když bude zlé, tak máte možnost se schovat někde jinde. Moc pěkný tah. No, soupeř pochopil, že tam nebude žádný útok, tak teď už to bude jednoduchý. Co byste hráli? Jasně. B5, teďka A5, teďka myslím, že B4, teďka soupeř. Vidíte, jak jste mu pěkně tady zabránili veškeré aktivní hře, tak nemá nic, co by obětoval, nemá nic, co by otevřel a čeká, co vy s ním uděláte. Ale tohleto ještě není výhra. Ještě vás čeká pár dobrých tahů a teďka otázka. Co byste hráli? Jste černíní a stále trénujete. Takhle tak má vypadat váš trénink. No, jasně. Je potřeba, když už víte, kde hrajete, dát na to křídlo co nejvíc figurek. Sama dáma to tam nevyhraje. Nemusíte nikam spěchat. Dejte na to křídlo figurky. Takže, co byste teďka hráli? Nebo co si myslíte, že hrál černý? Jasně. Chce dát nějakou figurku na B8. Ale kterou? Dáte tam věž AB8 nebo věž E8? No jasně, je potřeba tam dát co nejvíce figurek, takže věž E na B8. Najednou, když se podíváte na tohleto území, tak bílý tam nemá žádnou figurku a černý tam má už 3 nebezpečné figurky, které čekají na svoji příležitost. Je dobré nechat nějaké napětí, nedávat soupeři jasné tahy, ale jenom si připravovat zálohy na obrovský útok. Jdeme dál. Král A1. A teďka, co byste hráli? No, ještě stále máte co zlepšovat a ještě stále máte, jak si ty figurky vylepšit, postavit lépe. A běžky třeba patří na volný sloupec. Je možný, že tu bude volný sloupec. A jestli běžky patří na volný sloupec, tak běžky by mohly být zdvojené na volném sloupci.
To je velká zbraň. Takže když B6, když B8. Dobro. Soupeř je připravený, ještě bránit se a ještě se nechce vzdát. Takže teď, co byste hráli? Víte, kde máte hrát, víte, že hráte na správném křídle, ale ještě soupeř se ne a ne vzdát. No, tak dejte na to křídlo víc a víc figurek. Dejte tam všechny figurky. Když už vám ten soupeř nehrozí nějakým útokem a oběťmi, tak která figurka vám nepodporuje váš útok? Přesně, ten jezdec na F5 je jenom dobře vypadající kůň. To je figurka manekín, která dobře vypadá, ale nic nedělá. Teď tam nic nedělá, takže je potřeba ji dát do bojiště, do ohně a ta figurka už to rozhodne. Takže kde ten jezdec by měl stát? No, takže jestliže je tu napětí, tak to takhle dá toho jezdce na B5 a prostě, když to tady soupeř vezme, tak může být někdy C3. Ukážu. C3. Takže jasně, jezdec E7, jezdec B5 a už si můžeme vychutnat ten závěrečný útok, který je překrásný a který jsme si i my připravili. A takto už to není obtížné vyhrát, ale takto je důležité trénovat a každé tahy si říkat. Takže C3 vezmeme, svazbíme, soupeř obětuje kvalitu, no dobrá, napadneme, dáme do vazby, vezmeme a soupeř se vzdává. Protože po nějakém takto, šach, sem, šach, sem, šach, sem, šach, šach, šach. Ale ten závěr není tak důležitý. Jak je důležitý, že celé partii jsme rozuměli a celou partii jsme si dokázali odtrénovat, vysvětlit a pochopit. A je důležité se takto ptát a takto se dívat na šachové partie. Máme tady ještě jednu. Takže už víte, co budu po vás chtít, takže se podíváme trošku rychleji na tuhletu party. Soupeř byl trošku slabší, i když není to úplně slabý hráč. Hraje po druhé stejnou figurkou, takže vezmete. G6. Teďka byste hráli co? No, je důležité hrát šachy. Jednoduché dávat dohody figurky. Dáte D3. A opět, co tento tah znamená? Jasný. Najednou máte takovýto pěšcový šíp, takže někde tam byste mohli hrát. Potom máte jako jediný pěšce v centru, i když ten taky tady je, ale když máte jednoho pěšce v centru, je důležité nebo silné mít dva vedle sebe. Takže můžete mít někdy F4 a musíte dávat dohody figurky. Víte, že i kdybyste se náhodou zbavili někde bilopolního střelce, třeba za bilopolního střelce někdy, tak vám to nevadí, protože máte postavené pěšce na bílých polích. Takže ten bílý se připravil, že by možná mohl vzít střelce třeba za střelce, na druhé straně má dobře opevněné centrum. Střelec G7, dáme si dohody figurku. Teď co byste hráli? Je důležité mít dva pěšce vedle sebe. F4, C6, tak co nám zbývá? D5, co nám zbývá? Rošáda. Brát určitě nebudeme, protože to je to, co chce soupeř. A je důležité hrát v šachu jednoduché tahy. Jaká je naše nejhorší figurka? Jezdec. Protože ten brání střelci a ten brání věžce, takže ten jezdec vždycky, nebo skoro vždycky patří na F3. E5. No a teďka s ten bílýma a jakože se na vás valí černé problémy, černá lavina, co byste hráli? A ten bílý si říká, no jo, no, tak mě nevadí tah
C4, tak možná, když ten černý dal tolik práce do toho, aby měl takto silného střelce, tak mu toho střelce můžu zavřít. Takže E5. B5, ajaj, už rozjít C4, takže byste hráli A3 nebo C3. Samozřejmě, kdybyste zahráli A3, přijde C4 a ten střelec nebude zrovna moc šťastný střelec, protože bude to teda hodně špatný střelec, hodně neaktivní střelec, proto když vidíte takovou variantu, tak zahráte C3. Brát soupeři nebudeme, vezme, napadne, pak asi mu nedáme pěšce, takže co byste hráli? Střelec D2, střelec G4, teďka byste hráli D4, dáma B6. Teďka možná pro vás přichází první otázka, která je trošku náročnější, ale na vaši techniku docela důležitá otázka. Soupeř zahrál dáma B6, co byste hráli? Na tu otázku existuje správná odpověď, když si řeknete, proč hrál soupeř dáma B6. Ten soupeř by chtěl hrát B4 a třeba kdybyste vzali, já nevím, zahrál nějaký ptákovinku, třeba věž E1, hráte B4 a třeba mu to vezmete, tak přijde takto, takto a dáma E4 šach. Dáma D4. Takže soupeř chce hrát B4. A co soupeř chce, to my nechceme. Takže byste hráli A3. A3 to není to nejlepší, protože když máte na výběr táhnout pěšcem anebo figurkou, tak je dobré táhnout figurkou, protože tah pěšcem už nikdy nevrátíte. Tah figurkou ještě spravíte. Takže Věžba jedna. Věžka je dobrá tady, protože napadá pěšce a dívá se na tu dámu. A najednou B4 nejde. A6. Co byste hráli? Jste bílýma? A zkuste tuhletu pozici trošičku vyřešit. Tak, nápověda. Platí pravidlo, že když je na vašem území nějaká soupeřová figurka, tak to je jenom nepřátel na vašem území, co tam nemá dělat. Ta vazba, neříkám, že vám moc vadí, přitom zeptejte se soupeře, jestli vám chce vzít na F3 a tím pádem dámu vylepšit, anebo na tom G4 vůbec nemá co dělat. Jasně, ještě jednou, když už nevíte, co máte hrát, tak jsou dvě, tři důležité pravidla. Ta první, jakákoliv figurka na vašem území je nebezpečí, ta druhá je vždycky dobré vylepšovat naše figurky a ta třetí, dívat se, co chce hrát soupeř. Tak mu tomu zabráníme. Takže tady H3. Jasný tah a vidíte, že ten bílý to hraje překrásně. Střelec F5. Brát je často slabě hrát, takže kdybyste vzali na F5, tak byste jenom soupeři vylepšili toho jezdce. To přeci není naším cílem soupeři vylepšovat figurky. Že ne? Takže nebereme. Co budeme hrát? No, když máme takovýto šíp, tak chceme hrát na tomto křídle. Tak já bych zadal G4. Já vím, že to je od krále, ale jak jsem říkal, je dobré mít dva pěšce vedle sebe a možná můžu mít někdy tyhle ty dva vedle sebe. A zase soupeř vezme, tak nám vylepší dámu, anebo se vrátí. Takový pěkný, že když dáme G4, soupeř musí dlouho přemýšlet, jestli vezme, nevezme. Když vezme,
Máme jednoduchý tah. Tak jo, F5. Co byste hráli? Jste bílý má, jste kapala blanka a teďka. Já bych to viděl takto. Když už jsem zahrál G4, tak je možné, že tento soupeř se otevře. Možná to tady vezmem, nebo to soupeř vezme, já to vezmu, zahrou F5. Nechci mít na otevřeném sloupci krále. Prostě z principu nechci. A ten otevřený sloupec možná patří věžka. Takže když budete takto uvažovat, tak najdete správný tah král H2. Jezdec C6 je pravděpodobně špatný tah. A víte proč? No, protože ten kůň se vzdaluje od místa, kde se bude hrát. A teďka nejdůležitější plán je dát co nejvíc figurek, co to bude možné, na to území, kde chceme hrát. Pak tam může být přečíslení a pak můžeme soupeře porazit. Ten, kdo má víc sil na tom bojišti, o které se bude hrát, tak to bojiště vyhraje. Samozřejmě první je to dobré otevřít, nebo věžké, kůň se motá, takže otevřeme, napadneme a můžeme se podívat, já vím, že teď to možná bude náročný, že máme spoustu figurek, teďka už máme skoro 3 figurky, které bojujou o to správné území. A jestli si pamatuju dobře, tak teďka přichází překrásný tah od bílého, ale až sem ta partie byla důležitá, protože jsme si dokázali všechny tahy ukázat. A je na vás, jestli byste teďka ještě našli správný tah bílého. A ono platí pravidlo, že když dáte figuru za 2 pěšce a za útok, tak to bývá dobré. Minimálně, když to nevíte, máte 2 spojené pěšce, máte tah běž G1 a vypadá to dobře. Zeptám se vás, jestli byste našli tah bílýho, běž G7. A černý se vzdal. 2 krásné partie, kterých je v databázi stovky, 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 a jenom to chce si otevřít jakoukoliv partii, třeba od Laskera, Aljechina, Botvinnika, Fischera, Capablanky, prostě kohokoliv. A ptát se, proč tak ten hráč hrál. Je dobré si tu partii přehrát jednou, podívat se, co hráli, po druhé se snažit, proč tak hráli, a po třetí, že vám ta partie bude vypadat jasná. Možná tak jasná, jak byly jasné tyhle ty 2 partie. Takže, kdybych řekl, jaký význam pro nás může mít tohleto video, že za prvé jsme si ukázali, jak můžeme trénovat, za druhé jsme si ukázali, že všechno to pěkné a všechno to důležité, k tomu nepotřebujeme nějakého šachového trenéra, šachové knížky, ale jenom stačí otevřít oči a dívat se do databáze a chtít, a všechno v těchto partiích je. Dále jsme viděli pár pěkných pouček, jako když se zbavíme střelce, stavíme si pěšce na barvu pole střelce, kterého se zbavujeme. Potom jsme viděli pravidla třeba, že si dáváme pozor, co hraje soupeř, co je dobré pro soupeře, není dobré pro nás, a co je dobré pro nás, není dobré pro soupeře. A když už víme, na kterém budeme hrát křídle, tak tam dáme všechny figurky, protože přečíslení je dobré jak ve fotbale, tak i v šachách. A závěrem, snad to bylo příjemné video, na kterém jsme si zase mohli trošičku zahrát šachy, zase trošku potrénovat, a já věřím tomu, že to video mělo nějaký význam. Přeju vám překrásný den a spoustu zábavy v šachách. Ciao, ciao, ciao.